Tak já vás zdravím, jmenuji se Tereza Španihlová a zdravím vás z Ukrajiny poblíž města Umaně, což je asi 200 kilometrů jižně od Kyjeva. Jinak Umaň je vlastně taková teďka ta linie, co půlí Ukrajinu. Vlastně je to linie mezi Kyjevem a Oděsou. Jsem tady s redaktorkou Reflexu a monitorujeme život na Ukrajině, takže i vlastně tu celou Ukrajinu jako nějakým způsobem projíždíme a zachycujeme příběhy lidí, a bavíme se s nimi, poznáváme to, poznáváme celou tu trasu a takhle a chtěli jsme nějakým způsobem přinést nějaké relevantní informace. Já začnu úplně od začátku, jsem kameramanka, fotografka na této cestě a Adela Knapová o tom píše. Aby to mělo nějakou hlavu patu, nebude to dlouhý, tak to řeknu. S Adelou jsme se, Adela mě kontaktovala, protože mám e-shop na doplňky, střelecké doplňky a mám právě balistické přelby, které mám jakoby skladem a takhle. Plus nějaké vybavení, nosiče plátu, což je jakoby ta ochranná vesta s nějakýma těma plátama a takhle. A ona mi vlastně volala, že by potřebovala sehnat tady tohle. Já říkám, OK, mám to. A pak mi asi za den volala, že jí odpadli všichni fotografové, že s ní nemá kdo jet. Takže jsem se přihlásila, protože jsem něco takového byl vždycky jako, možná je to blbý. A teď byl to můj sen, prostě dostat se do nějakého takhle, reportovat to, fotit to a poznat tu zkušenost. Jo? Není to žádná wow senzace, jenom jsem to chtěla poznat. A vyjeli jsme v neděli. V neděli, kdy jsme se dostali vlastně na ukrajinsko-polské hranice, kde jsme natáčeli v uprchlickém centru a takhle. Ještě bych ráda dodala, že celou tu naši cestu můžete sledovat na Reflex.cz, na webu Reflexu a v tištěné podobě, která myslím, že vyšla buď dneska, a nebo zítra, nebo dneska, teď nevím. Dneska je středa, jenom ještě abyste viděli, je středa 2.3. a je 21.28, je půl desátý večer. Právě můžu natáčet až teď, protože jsme dojeli, máme za sebou 450 km dlouhou cestu ze Lvova. V neděli v 9 hodin ráno jsme vyjeli kolem myslím 8 nebo kolik to bylo, už ani nevím teďka, abych nekecal. Prostě večer jsme přijeli na hranice Ukrajiny a Polska, kde jsme natočili nějaký záběry s uprchlíkama, udělali nějaké rozhovory. Vrátili jsme se potom na polskou stranu, my jsme vlastně nepřekročili ty hranice, my jsme natáčeli na polské straně. Protože se nedalo dostat do Ukrajiny, natočit něco tam a potom se vrátit a přespat. My spíme, snažíme se spát vždycky jako v nějakých hotelech nebo někde prostě pod střechou. Nechtěli jsme spát v autě a takhle. I když jsme na to připravení, nechtěli jsme spát v autě. Natočili jsme něco, na polské straně jsme se vrátili asi hodinovou cestou, prostě nějaký hotel, přespali jsme a ráno jsme se vydali na Ukrajinu. Samotný přechod byl velmi zajímavý a plný dost takových zvláštních věcí, protože samozřejmě checkpointy a ozbrojení lidé jsou teďka úplně všude. Ozbrojení lidé, myslím vojáci, kteří hlídají. Tím, že vyjíždíte vlastně šengenského prostoru z nějaké eurozóny, tak musíte projít klasickým i celním řízením a takhle. Takže z nás jsme přijeli na ty hranice, kde nás kontrolovali, tam už šlo vidět jako velký zástup prostě lidí, co prchají bez domova a takhle. Kontrola proběhla je úplně bez problému, vycestovali jsme na pasy. Tady bych chtěla zmínit, že jsem si úplně, to mi zůstalo v hlavě, že tam byla taková ukrajinská policistka, která, když jsme jí řekli, kam jedeme, že právě míříme, jako prvotně jsme měli namířeno do měst, který se víceméně jako bombardovali, jo, zrovna včera. Jsme měli spát vlastně v Žitomiru. Jo, ne, dneska jsme měli spát v Žitomiru a vlastně jsme to jako změnili. Jo, který byl bombardovaný, jo, taky nějaká zastávka byla Bělá cerkva, jestli to říkám dobře. Jsme taky, ono se to fakt všechno mění za pohybu, takže jsme to jako museli i my se přizpůsobovat. Naším cílem byl Kyjev a počkat, Žitomir, nebo jak se to jmenuje, to nějak bylo postupně. Já úplně tady tyhle ty mapy, to, kde budeme spát a to všechno, tak to řeší vlastně především jako Adela. Já prostě natáčím, fotím, řídím a takhle a starám se víceméně o bezpečnost, protože prostě to asi vychází z něčeho, čím se jako v osobním životě nějak jako zabývám.
To všechno jsme museli jako přesměrovat, takže dneska jsme dojeli vlastně na tu pomyslnou jakoby hranici a uvidíme, jak se co se stane, protože vlastně Putin řekl, nebo Rusko vydalo nějaké prohlášení, že válka začne ve středu, což vlastně dneska, takže dnešní noc bude, řekněme, taková ukazující a uvidíme, co se prostě stane. Když jsme projížděli těma hranicema, tak právě ta ukrajinská, myslím, že to byla i to bužba na ty druhé části té hranice ukrajinský, tak vím, že když jsme jí řekli, že kam míříme, že vlastně míříme do Oděsy a takhle, tak si tehdy vzpomínám ten její pohled. Ona mi opravdu podávala ten pás a úplně se dívala, měla takový smutný oči. A to byl první moment, kdy jsem se jako uvědomila, kam vlastně jedem, co se děje, a bylo to zajímavé. Ještě bych ráda řekla, že celou tady tuhle cestu reportuju na Instagramu a na Twitteru a vlastně tady tuhle video točím možná jako takový deník, abych jako prostě nějakým způsobem to dostala i k vám na YouTube a takhle a možná abych se jednou na to mohla podívat a říct si, jo, vlastně to tam všechno stalo. Jak to celý probíhalo? Přijeli jsme na ukrajinské hranice, a teďka vlastně začala úplně jako neskutečně dlouhá kolona, snad 15-20 kilometrů kolona aut, opuštěný auta, všechno, kterým došly pohonné hmoty a obrovský prostě ten příliv jako těch uprchlíků. Bylo moc hezký pozorovat to, že vlastně různě lidi, co bydleli takhle podal vlastně tady tyhle kolony, tak chystali různý jídlo a podobně. Pro ty lidi, co tam stáli a takhle, ale prostě jako, i když se jako snažili, tak prostě bylo vidět, že je to jako fakt velký průser, že je tam ta kolona byla úplně jako neskutečná a opravdu jsme ji prožili hrozně dlouho a takhle. Naší první zastávkou byl Lvov, takže jsme dojeli do Lvova, kde nám náš kontakt, který nemůžu jmenovat, zařídil nějaký ubytování, kde jsme spali na hostelu a tam jsme spali vlastně z pondělí na úterý. Tady jsme spali přímo s uprchlíkama a takhle. Měli jsme tam ještě nějaký rozhovory a takhle, který jsme jakoby vyřešili. A vlastně vydali jsme se z Kyjeva, jsme se vydali jakoby dál. A protože jsme nenašli nikde hotel, tak jsme se posunuli asi o 100 kilometrů dále, kde jsme spali, v nějakém hotelu West něco. Víte, ono je teďka hrozně těžké najít vůbec nějaké ubytování a tak, takže prostě říkám, naše priorita je spát pod střechou. My jsme se přesunuli někde, vyspali jsme se a vlastně dneska ve středu jsme vyrazili na tu naši nejdelší cestu, po té cestě jako z Česka na ty polské hranice a vlastně skončili jsme poblíž teda té Umaně. A tady se teďka uvidí, jakoby, co bude dál, jak se jako budeme pohybovat a takhle. A ve Lvově se stala vlastně, tam jsem teprve jako já jako fotografka pocítila, že tady jde opravdu trošku jakoby do tuhýho, protože vlastně jsem tam fotila něco a ještě to bylo takový jako na začátku všechno, já jsem byla jako hodně, prostě jsem to chtěla všechno nafotit, zaznamenat a tak. Ale tady na Ukrajině se nesmí teďka a týhle situace se nesmí fotit žádná vojenská technika a takhle. A já jsem prostě chtěla udělat nějakou fotku, kde byli jakoby vidět i ti vojáci, ale jako jenom úplně přes sklo, přes tramvaj a takhle. A v tom mě jakoby chytl prostě nějaký civilista a chtěl se mě strhnout foťák, povalil mě na zem, trhl mě nějaký vlasy. A bylo to strašně jako pro mě jako velmi jako silná zkušenost. Dotáhl mě k těm ukrajinským vojákům, vzali mi foťák, všechno. Tady byl zajímavý point, že ten ukrajinský voják přesně viděl, jak se ovládá. Kanon 5Dčko úplně hnedka viděl, smazal tam snad dvě fotky, hned tam přišel nějaký druhý Ukrajinec a ten říkal, že taky jako, že byl v Česku, že byl jako reportér, nebo že fotí. A ten nám velmi pomohl, projeli si fotky, viděli, že tam mám fotky z toho hostelu, kde jsme spali s uprchlíkama a takhle. Po nějaký legitimaci, předložení nějakého preskontaktu a takhle nás prostě pustili v pohodě. Mě to vyškolilo opravdu hodně. A zároveň jsem si uvědomila, že je vlastně super, jak ti civilisti jako drží s těma vojákama, když vidí, že někdo něco fotí, tak jako zakročí. To, což jako respekt. A líbilo se mi to. Tohle byla vyloženě jako moje chyba. To tady dvakrát potrubu moje chyba. Já jsem vůbec neměla fotit, ale prostě jsem, nějak mi to jako nedošlo. Prostě byla jsem takhle. Takže jsem to vyfotila.
A tady vlastně začíná takový možná trošku vztah, k ukrajinským vojákům a vůbec k ukrajinskému lidu. Já totiž musím uznat teďka po nějaký fakt dlouhý době, že, nebo po té době, co tady jsme, která mi přijde, že jsme tady měsíc, jo, jsme tady od neděle, je středa, že začínáme mít opravdu ráda a přijde mi to, že i oni jsou na nás fakt jako hodní. Přitom se jako neznáme, protože pořád postupujeme, takže pořád vidíme jiný vojáky a takhle jsou na nás hodní. A musím uznat, že vlastně čím blíže jsme epicentru těch bojů, tak tím více jsou všichni jako vstřícnější ti vojáci a takhle dokonce jako vtipkujou, jo, velmi, velmi starý jako vtipkuje, což je jako... Jo, například ve Lvově byly třeba přes den dvě sireny, jako nějaký krátký události před sebou a prostě na ulici jako nikdo to ani jako na zastávce stály děti s babičkama, s rodičma a prostě jako na to, co se děje, si myslím, že jsou fakt jako, jsou hodně jako pevní, jsou pevní a dlužně jako respekt vůči nim. No a právě když mi toto potom došlo, tak jsme se i zadalo rozhodli, že opravdu jako přestaneme vůbec jako, že opravdu nebudu fotit nic prostě, co by je mohlo ohrozit, což znamená, že nefotím žádnou techniku, žádné jejich opevnění a takhle, žádný checkpointy, abych vlastně je neohrozil. Jak to funguje? Hele, vyjeli jsme ze Lvova na tu naši další cestu a takhle a prostě vlastně se vám stává, že jsou checkpointy. Oni jsou různě vzdálený, většinou je to tak, že před těma velkýma městama jsou jako velký checkpointy a je jich třeba tři za sebou, takhle nějak v různých vzdálenostech a takhle, protože jsou různě okolní cesty, tak aby podchytili vlastně, kdyby se tam náhodou někdo přidal a takhle. Musím uznat, že ve Lvově nám kontrolovali velmi jako výrazně všechno a takhle. Ono totiž ten den, kdy se tady tohle stalo v to pondělí, tak bylo oznámený, že se ve Lvově označují nějaký strategický cíle, že prostě jsou tam Rusové a takhle a skutečně tam jako nabíhali, běhali tam různě policajti po ulici, jako legitimovali lidi a takhle. Bylo vidět, když jsme třeba přijížděli k nějakému checkpointu, toho, tak kontrolovali značky, úplně se dívali, ale když jsme projížděli, jsem viděl, že tam má značky, takže jako takhle. Ale třeba musím vám říct, že teďka, když jsme přijížděli tady, kdy vlastně my jsme teďka jako velmi blízko, no, to je jedno, nechci to prostě specifikovat, dálnice vlastně přímo jako do Kyjeva, tak prostě tady na tom jako jednom z nejšilenějším prostě jako checkpointu s náma úplně vtipkujou, prostě teďka jsme měli, ještě ne tady na tomhle checkpointu, a tím předtím jsme měli jako takovou, že oni se nás vždycky ptají, zbraně máte? A Adélka říká, my jsme zbraně, my jsme jako... Žurnalist from Čechy a oni se vždycky úplně smějou prostě a pak už tipkují, jako říkají, jo, krásné divušky. A je to strašně takový, jako fakt strašně milý, jako my k ním cítíme teďka už, myslím, že tady v tomto můžu mluvit i za Adélu, že k ním cítíme velmi pozitivní jako vztah, že jsme si to tady jako, jsme si asi jako velmi jako tak se nám to zalíbilo, jak to zvládají, jak k tomu přistupujou. A jak vlastně fakt, čím blíž jsme tomu epicentru tady těm věcem, tak tím více oni jsou vstřícnější a takhle, jo. Vlastně ta cesta ze Lvova tady do té Umaně s tím jména, víte, nepamatuju, mám tady takovou pomůcku, tablet, prostě vždycky do toho kouknu, tak těch checkpointů bylo, já nevím, jestli řádově třeba 15 a musím uznat, že čím jsme blíž, tak už nás jako vlastně nikdo nekontroloval, třeba nikdy řekl nám stáhněte okýnka, podívej se a jedeme dál. Strašně moc nám přeju štěstí. Na několika kontrolách byly i ženy s puškama a ty nám taky přáli hodně štěstí a tak. A vždycky nám jako... Bylo to takový zajímavý, no. Třeba to jsem ještě vám neřekla, že vlastně, když jsme odjížděli ze Lvova z toho hostelu, kde jsme byli s uprchlíkama, tak tam nás paní prostě úplně jako pokřížkovala. To byla zrovna paní, která utíkala z té oblasti, která je teďka úplně nejvíc bombardovaná, což je šílený, protože oni utekli vlastně den předtím, než to tam vybombardovali, jo. Takže jako zažíváme tady fakt zajímavý příběhy, ale určitě jako mrkněte potom na ty reportáže od Adély, protože ona umí jako fakt skvěle psát, popisuje to úplně výborně a najdete tam rozhodně jako spoustu informací. Takže to je jenom k tomuhle. A to tady teďka říkám prostě po 400 kilometrech tady tohohle, chápete, já nemám žádnou osnovu, takže mám v sobě nějaké emoce, říkám to tak různě to, tak za to se jako omlouvám, ale prostě jenom jsem to chtěla takhle zaznamenat, ať je to i na YouTube. Takže ty kontroly vlastně čím jsme blíž, tak jsou takový jako vstřícnější, bych řekla, určitě tady hraje velkou roli to, že jsme dvě holky, které se prostě na ty kluky umí usmát a takhle. Jinak teda mezi Lvovem a teďka tady to Umaní,
jsme zaznamenali opravdu jenom pár benzínek, který jako neměli třeba naftu nebo takhle. Většina prostě mají naftu, mají benzín, jako je to tady v tomhle v pohodě, je tady omezení na 20 litrů. Na 20 litrů pohonných hmot. Je tady teďka taková věc, že vy musíte říkat dopředu, kolik budete tankovat a musíte tady dopředu zaplatit. To je takový jako ten systém teď. A takhle, no. Jinak jako, pokud mám mluvit za sebe jako pocitově, tak vlastně, ale to mi zase řekla Adelka, já protože už bávám nějaký válečný konflikt, že prostě vždycky to vypadá úplně, jako by se nic nedělo, dokud se to neděje přímo před váma. Jo? Narážím teď přímo na nějaké jako fakt strašné věci. A tak to prostě je, jako do určitý míry, třeba když jsem byla v tom Lvově, tak někdy jsem, a já jsem z toho bála dost, jako takhle, jsem vždycky říkala, jo, co říkám, tyho, tady se vůbec, jako by se nic nedělo, prostě, nebo takhle, že jo, nebo je to takový fakt jako zvláštní pocit je pro mě, protože jsem poprvé v něčem takovým a je to takový dost zmatený. A právě proto jsem možná tehdy zažila tu věc s tím, jak jsem fotila něco, co jsem fotit neměla, že vlastně najednou jsem se ocitla úplně jako v strašné situaci, prostě kdy tam koukáte na odlíštěný AKčko, jako to je úplně děsivý. Ještě pro mě, protože já vím, jak to je. Jo, ještě také zajímavost, jak jsme vyjížděli třeba ze Lvova, tak tam už prostě byli nové myslivci různě a takhle. Prostě jako je tam fakt každý, kdo nějaký něco ze zbraní, tak tam byli. Takže tam byli myslivci s prstama na spoušti. A zase čím jsme byli třeba dál, tak tam už byli proedukovaní lidi, už šlo vidět, že prostě to mají prsty mimo spoušť, mají zajištěný zbraně, jo. A takhle, já zase nechci být úplně moc detailní, protože já samozřejmě všímám hodně věcí, ať už jsou to typy zbraní, typy ochrany a takhle, ale nechci to tady úplně jako prezentovat, abych jako vlastně je neohrozila, jo, nebo ne to. My jsme se dneska s Adelkou rozhodli, jako ve výsledku to, prostě jsem se rozhodla, že jim tady necháme dvě balistické přilby s tříáčkovou ochranou, což znamená jako proti střepinám a 9 mm a tady tyhle ráže. Plus jim tady nechám dva nosiče plátů, což jsou jakoby vesty od Custom Gear a Fenixe, co jsem brala na ochranu nám spolu s plátama, takže to jim tady jako necháme. A takhle, no. Uvidíme, co bude zítra, pokud uvidíme, co se stane dneska večer, vlastně podle toho se jako zařídíme. Pokud by to bylo nějakým způsobem prostě, jak to říct, no. Pokud by se situace nějak uklidnila, tak bychom možná pokračovali ještě dál. Pokud ne, tak se pravděpodobně otočíme a pojedeme to, protože do Kyjeva se asi nedostaneme. Tam je to opravdu jako problematický. Dneska jsem viděl nějaký rozhovor na DVTV, že tam snad čekali 7 hodin, český reportér nějaký. Ten o tom mluvil, že tam jako tam prostě nevíme, ale myslím, že tato noc bude docela jako zásadní teďka pro všechno. Já opravdu se modlím, ať je všechno v pohodě, ať se nic neděje, protože my jsme už teďka vlastně na té hranici, kde teoreticky by mohl nastat velký průser. A takhle uvidíme. No. Takže za mě, co bych řekla, je velký respekt všech Ukrajincům, jak to vnímají, jak to berou, jak drží spolu. Je to velký příklad pro celou planetu, podle mě teďka pro nás, pro všechny. Hrozně jsem hrdá na Čechy, co udělali, protože jsem teďka četla, že se vybrala snad přes 1 000 000 000 korun. Jenom v Česku se vybralo na sbírkách přes 1 000 000 korun, což mi přijde jako úplně šílený. Jako skvělý. A moc za to děkuju všem Čechům a takhle. Taky moc děkuju všem za podporu, co mi píšete, máte u nás strach a takhle. My se snažíme vás nějak jako uklidňovat, že prostě pokud by byl nějaký problém, tak skrz asi mě víme aspoň jak tak co dělat, takže právě jsme vybaveni, ať už třeba vysílačkama nebo takhle, protože samozřejmě pokrytí tady je špatný, máme třeba jako už teďka koupený SIM karty, ale třeba, no to je prostě jedno. Ta vysílačka je opravdu jistota, máme nějakou ochranu, víme co dělat, udělali jsme si nějaký ty, co dělat v nějaký krizový situaci, trošku jsem jako proškolila v tomto Adelku a takhle, no, takže uvidíme. A samozřejmě, ježíš, ani už nevím, co bych řekla. Víte, ono se toho děje tolik a jak teďka jsem v tom, prostě a nikdo mi nedává třeba otázky, abych mohla jako odpovídat, tak doufám, že se na mě nebudete zlobit, že je to video takový jako, že skáču, ale je to silný zážitek a já bych možná jenom nakonec řekla, sláva Ukrajině. Fakt jo. Dobrou noc.